Takže, jak už jsem zmiňoval, já bych vás rád seznámil s elektronickými zdroji, které jsou nyní dostupné v rámci zkušebních přístupů. Jsou to elektronické zdroje od vydavatelství Waters Kluwer, konkrétně LVV Health Library, Lippincott Williams Wilkins Total Access Journal Collections, čili ta největší kolekce elektronických časopisů, a potom následně v té závěrečné části ještě ze zdroji od vydavatelství Karger. Já jsem nyní přihlášený do elektronické knihovny Univerzity Palackého, která má k těmhletěm zdrojům přístup nastavený, a rád bych vám tedy představil pro začátek třeba tu databázi LVV Health Library. Takže já se přihlásím. Tak, jedná se o nejčastěji žádané učebnice a multimédia, to znamená různá videa, animace, kvízy od vydavatelství Lippincott Williams & Wilkins. Jedná se o zdroje zaměřené na medicínu a farmakologii. A v rámci toho zkušebního triálu mají instituce nyní přístup ke třem kolekcím. Jednak je to kolekce Medical Education, jednak je to kolekce Physical Therapy a potom kolekce Psychiatry. Nyní vidíte, že jsem přihlášen účtem Palackého univerzity. V rámci tady toho přístupu si můžu vytvořit osobní účet, je to i vhodné. Ukážu vám za chvíli, jak se to dělá. Přihlásím se třeba do té kolekce Medical Education. Vidíte, že už jsem tady přihlášený svým účtem. Toto je tedy domovská stránka tady toho systému. Mluvil jsem o těch osobních účtech, ty jsou důležité pro vyplňování různých kvízů, pro ukládání obsahu a mělo by umožnit i přístup mimo instituci. Tak, tohleto rozhraní, které tady vidíte, je pro všechny ty kolekce, o kterých tady budu dneska mluvit, podobné. To znamená, když si tady přepnu na jinou kolekci, tak uvidíte, že to rozhraní je téměř stejné. Takže já vám většinu toho budu dneska ukazovat v tom rozhraní pro databázi Medical Education. Vidíte tady jednak možnost vyhledávání, případně možnost procházení určitými předpřipravenými skupinami obsahovými. A my si nyní tedy podíváme na ty jednotlivé části. Ještě než k tomu dojde, zmíním tady v pravém horním rohu odkaz Faculty Administration Resources, které vám vlastně umožní pro ty jednotlivé kolekce získat nějaké bližší informace, markovské záznamy, seznamy titulů, různé videa instruktážní, příručky a podobně. Takže pokud byste se s těmi zdroji potom chtěli seznámit ještě podrobněji, je tohle k dispozici. Co se týká té nabídky, tak je to tedy členěno do nějakých logických celků. Tady začnu třeba u té nabídky text, kde najdete ty samotné učebnice. Ty jsou rozděleny podle určitých oborových skupin. Když si tady třeba zobrazím jeden z těch titulů, Grant's Atlas of Anatomy, tak se dostanu rovnou na obsah toho daného titulu a můžu s ním pracovat. Jinak, když se ještě vrátím zpátky, tak se můžete podívat, že některé ty tituly jsou dostupné ve více edicích. Je to z toho důvodu, ty starší edice se uchovávají, aby fungovaly třeba linky použité ve vašich odborných pracích a podobně v citacích.
tak ten obsah se nějakou dobu uchovává takto veřejně, ty nejnovější edice. U těch starších potom obsah zůstává k dispozici, čili ty linky by měly i nadále fungovat, ale tady v tom výpisu už se neobjevují. Tak to je jenom tak na vysvětlenou. Co se týká tedy práce s tou kolekcí, můžu si tu kolekci přidat ke svým oblíbeným titulům, to znamená, pokud jsem přihlášený tím osobním účtem, můžu si takto přidat. A co se týká potom procházení, tak tady, když si třeba zobrazím tu třetí kapitolu, která se týká trupu, tak se dostanu na ten samotný obsah. Tady potom můžu procházet takto, anebo si tady v té levé části z nabídky můžu vybrat, co mě bude konkrétně zajímat. Dostanu se rovnou na ty jednotlivé obrázky, se kterými potom můžu pracovat. Ty si můžu potom samozřejmě ještě zvětšit, dále s nimi pracovat. Můžu si je označit jako oblíbené zase do toho osobního účtu pro další práci. Pokud bych chtěl s těmi obrázky nějakým způsobem dále pracovat, můžu si je exportovat přímo do PowerPointu, čili potom je budu mít k dispozici včetně uvedeného zdroje a mohu je použít při přednáškách a podobně. Tak, když se vrátím ještě do záhlaví toho titulu, tak tady mám tedy možnost poslechnout si, jak se ten daná oblast vyslovuje. Mám tady možnost přepínání mezi jednotlivými obrázky, případně možnost si zobrazit tabulky. Pokud bych chtěl ty výsledky nějakým způsobem sdílet, třeba se studenty nebo s dalšími kolegy, mám tady odkaz share, mohu jim poslat odkaz mailem, který bude mít platnost 72 hodin, to znamená, že se k tomuto obsahu můžou uživatelé dostat i mimo instituce, které mají předplacený přístup na těch 72 hodin. Dále je zde možnost si ty výsledky vytisknout. Můžu to dát i do formátu PDF a potom tedy s tím textem pracovat, tak jak jsem zvyklý z těchto formátů. Pokud bych chtěl na ty výsledky nějakým způsobem odkazovat, použít je, tak tady mám zase možnost si vyžádat svolení. Tak, co se týká dalších možností, ještě vám ukážu, toto je tedy zobrazení té publikace v té kolekci Medical Education. Vidíte, že já jsem si otevřel nějaký atlas. Pokud bych si zvolil jinou kolekci, třeba Psychiatry, tak jenom pro srovnání, jak tam ty texty vypadají, tak tady potom ty výsledky se zobrazují v takové té klasické podobě, jak znáte z elektronických knih. To znamená, že se zobrazí samotný plný text. Zase tady mám možnost si zobrazit tabulky a podobně. Tak já se zase vrátím do té kolekce Medical Education. Jenom ještě jednu věc bych zmínil k těm textům. Když si tady otevřu nějaký z těch titulů, můžu se tady v té nabídce ještě procházet tím samotným obsahem. Pokud bych chtěl zjistit, o čem ten daný titul pojednává, tak je dobré navolit si tu nabídku Preface, kde by měly být shrnutý přesně to zaměření toho daného titulu. Tak, co se týká těch dalších nabídek, video and audio, zde najdete různé léčebné procedury a techniky, zvuky, animace, je to tematicky rozdělené, čili pokud si tady kliknu třeba tady na to video, tak získám rovnou přístup k nějaké krátké přednášce, která se týká nějakého ušního třmínku, myslím, nebo něčeho takového.
Takže tohle je další cesta, kterou můžete využít pro výuku, pro studium a tak dále. Je to docela hezky udělané. Zase vidíte, že je tady nějaké oborové členění. Další nabídka, Journal Club, znáte asi z odborných časopisů. Jedná se o nějakou diskuzi k odborným článkům, evaluaci a podobně. Najdete tady vždycky plný text toho daného článku. A máte to rozděleno do nějakých logických celků, které právě slouží pro jednodušší pochopení a podobně. Takže já když se tady vrátím, tady zkusím třeba tento. Tak tady najdu nějaké základní informace. Vidíte, že je tady nějaká nabídka start. Můžu si zobrazit i ten samotný plný text, pokud je k dispozici. Čili vychází se z toho plného textu, který nějaký tým odborníků zpracoval a přetransformoval ho tedy do této podoby. Potom, když se tady překročím třeba na ty metody, tak vidíte, že to je takto postupně rozpracováno. Tak můžete si tady i zkontrolovat, zda jste tomu textu rozuměli dobře, takže proto studium je to myslím, další pěkná pomůcka. Tak obdobně funguje ta nabídka self-assessment, kde vlastně najdete nějaké tematické sady otázek, kvízy, poznávací úkoly podle vyobrazení a podobně. Máte tady možnost i vyhledávat podle třeba oboru, který vás bude zajímat, takže pokud já bych tady hledal otázky genetics, tak se mi tady zobrazí tyto nabídky. A já si tady můžu vybrat z těch kurzů. Vidíte, že tady u těch větších je ještě nějaké další členění. Vždycky tady vidíte po té pravé straně, kolik otázek je k dispozici. A na ty potom můžou právě studenti reagovat, mohou na tom procvičovat pochopení té látky. Takže můžeme si zkusit pro zajímavost spustit tenhle ten test. Můžu si tady nastavit nějaké parametry, kolik chcete otázek, kolik na to dáte čas a podobně. A potom tedy můžu spustit ten samotný test. A tady tedy navolím ty odpovědi a dám si vyhodnotit test. A získám tedy jednak informaci o tom, jak jsem byl úspěšný, a za druhé i správnou odpověď a nějaký popis. Tohle to zase potom můžete si nějakým způsobem třeba vytisknout, stáhnout a použít pro přípravu na zkoušky a podobně. Takže to je docela užitečné, můžete si to poslat, pokud byste našli nějaké nesrovnalosti, tak můžete na to zase zástupce vydavatelů upozornit a podobně. Takže další poměrně zajímavá služba, kterou většina elektronických zdrojů třeba nenabízí. Zase liší se to podle různých oborových skupin. Samozřejmě je to dobré si projít, abyste věděli, co vás konkrétně zajímá. Cases neboli případové studie s otázkami týkajících se zvolené léčby, to je dobré pro výuku. Tady máte různé případové studie, které si můžete zobrazit a vidíte tady nějaký popis toho daného problému, který ten pacient má. A potom jsou tady nějaké otázky, které můžete potom samozřejmě zase diskutovat se studenty a podobně. Tak, poslední z těch nabídek, resources, jsou takové doplňující otázky, třeba ty clinical skills.
Jsou nějaká cvičená sada testů, které si můžete zase využít v rámci výuky třeba. A tady vidíte, že jsou nějaké základní otázky, které tedy můžou studenti procházet, nebo které můžete se studenty procházet. Co se týká vyhledávání, tak tam je to velmi jednoduché. K dispozici je základní režim vyhledávání a potom pokročilý režim vyhledávání. Pokud bych hledal třeba informace k aortě, vidíte, že je tady k dispozici zase nějaký našeptávač, který mi pomáhá s tvorbou toho dotazu, tak získám nějaký počet výsledků a ten potom můžu ještě dále zúžit s využitím předmětového zařazení, s využitím zaměření typu média a podobně. Takže pokud mě by zajímaly třeba jenom obrázky, tak si je můžu takto zobrazit a dále s tím pracovat. Tak, teď se mi to ještě načítá. Tak to tedy vypadal ten přístup prostřednictvím toho obrázku. Tak, pokud bych si zkusil nějaký jiný dotaz, můžu si tady dát třeba viral infection. Dám jednoduchý vyhledávání. Tak tady se zase dostanu na obdobnou stránku, jenom pro srovnání tady ukážu nějaký jiný typ výsledků a tady potom vidíte ten samotný záznam, nějaký výzkum a s tím potom můžete pracovat. Jsou tady jednotlivé součásti té kapitoly, takže můžete si přímo určit, co vás bude zajímat. Tak, co se týká pokročilého vyhledávání, nebo ještě tady u toho jednoduchého vyhledávání bych zmínil jednu věc. Tady vždycky po té pravé straně se vám jednak zobrazují části, které jsem si označil jako oblíbené, čili vidíte, že já jsem si na začátku označil ten Grantův atlas anatomie, teď jsem si označil tento záznam, tady mám tabulku a podobně. Mám tady i odkazy na příbuzný termín, to znamená, pokud je v té kolekci nějaký podobný článek, můžu se tak tam snadno prolinkovat, případně můžu využít odkazu přes Ovid Medline. Takže když si ukážeme, tak se tímhletím způsobem můžu snadno dostat k tomu záznamu v Medlineu, případně si zobrazit i samotný plný text. Tak, tolik tedy k jednoduchému vyhledávání. Ještě vám v rychlosti ukážu pokročilé vyhledávání. Tak, tady máte možnost vyhledávat, dopředu si vlastně určit, jak už to pokročilé vyhledávání bývá, určit si, co vás bude zajímat, to znamená vyhledávat přesnou frázi, takže pokud si tady dám třeba COVID-19, tak najdu výsledky, ve kterých figuruje přímo tento termín. Další možnost je dát si tady třeba, že budu chtít nějaké předmětové hledání, tak si tady dám třeba diabetes mellitus a bude mě to zajímat z hlediska nějakého zkoumání tělesného nebo vyšetření a zase získám ty výsledky, takže odpovídají tomu mému zvolenému termínu. Tak, takže tohle jsou asi ty nejzákladnější věci, které vlastně v souvislosti s tou kolekcí jsem měl za to, že by bylo dobré zmínit. Připomínám tady ještě tu nabídku URZ Central, to je vlastně stejný odkaz jako ty Faculty and Administrative Resources. Tady najdete ty různé příručky, které by vám mohly při práci pomoci. Tak, další z těch zdrojů, který bych vám chtěl dneska ukázat, je tedy ta kompletní kolekce Lippincott, Williamson, Wilkins, Total Access Journal Collections. Ten tady mají
k dispozici tady pod tím odkazem. Je to vlastně kompletní produkce asi 300 titulů od vydavatelství Lippincott, Williams & Wilkins. To znamená asi o 240 titulů více, než je dostupný v kolekci High Impact Collection. Součástí jsou například tituly, jako je Annals of Surgery. Tato kolekce je k dispozici s retrospektivou od roku 2015. Pokud by vás zajímaly ten předchozí odkaz nebo předchozí archiv, tak je možné ji zakoupit individuálně. Já se tady zase přihlásím osobním účtem. Bych vám mohl ukázat plně tu funkčnost. A jenom se vrátím na tu úvodní stránku. Tady jsem vlastně po přihlášení jsem byl tady na té stránce s vyhledáváním. Vidíte, že mám navolenou nabídku Your Journals at Ovid. Čili prohledával bych všechny časopisy, které má na platformě Ovid Univerzita Palackého k dispozici. Pokud jimi chci procházet, tak tady v té horní modré liště si navolím nabídku Journals a potom tedy se dostanu na samotný výpis těch titulů. Já vám ukážu třeba, jak vypadá ten titul Annals of Surgery. Takže když si je navolím, vyhledám, zobrazím, tak si zase můžu přidat k oblíbeným, můžu si pro něj nastavit tady v té horní části nabídku RSS, pokud využívám RSS kanál třeba na webových stránkách knihovny, případně si nastavit eTox, to znamená, že ten systém mě bude na moji e-mailovou adresu posílat upozornění ve chvíli, kdy bude k dispozici nové číslo toho časopisu, to je vlastně to, co se v jiných databázích nazývá jako alert. Případně můžu si poslat přímý odkaz na domovskou stránku toho daného časopisu. Co se týká toho samotného obsahu, tak tady si tedy můžu, zobrazuje se mi aktuální číslo toho daného časopisu. Potom ty jednotlivé články jsou řazeny za sebou, můžu si je snadno zobrazit s tím, že se vždycky zobrazuje nejlepší dostupný formát, v tomhle případě HTML, a potom už můžu ten samotný záznam procházet. Vidíte tady nějaké základní informace o tom, kde byl ten daný článek publikován, kdo za ním stojí, jsou tady i třeba kontakty na to oddělení, kterého publikovalo. Tady najdu abstrakt, to znamená souhrn toho nejdůležitějšího, o čem ten daný článek pojednává, a potom už můžu procházet tím samotným plným textem. Pro snadnější procházení tím plným textem můžu tady využít v pravé části tu nabídku outline, což je vlastně obsah, a potom už můžu přeskakovat na ty jednotlivé části. Pokud bych si chtěl zase zobrazit nějaké obrázky, které jsou tady k dispozici, tak si můžu tímhle způsobem zvětšit. Můžu je zase si stáhnout, můžu si je přidat do toho osobního účtu, můžu si je vygenerovat do PowerPointu, tady jsou k dispozici potom i bibliografické údaje potřebné, takže to je taky šikovné. A s tím textem tedy tímhle způsobem pracuji. Pokud bych si chtěl ten plný text zobrazit ve formátu PDF, využiju téhleté nabídky Tools, kde mi vlastně ten systém umožňuje s tím plným textem pracovat různým způsobem. Mohu jej citovat, vidíte, že jsou tady k dispozici různé citační styly, můžu si jej vytisknout, poslat e-mailem, vytvořit si tam nějakou poznámku, pokud jsem přihlášený do toho osobního účtu. Případně si můžu třeba označit část toho článku, který mě bude zajímat, ke kterému se budu chtít vrátit. A když tady kliknu na tu nabídku Snack Snippet, tak si zase tu poznámku můžu uložit do nějakého projektu,
v rámci toho mého osobního účtu. Tak, šikovnou nabídkou jsou i tyhle ty... Zruším, aby se nám to nezdržovalo. A další šikovnou věcí jsou třeba FindCite Articles, kde si můžete zobrazit články, které na ten daný článek odkazují. Tohle to je článek z aktuálního čísla toho časopisu, takže tady těch odkazů není tolik. Pokud byste pracovali s nějakým starším textem, tak těch odkazů na zajímavé zdroje můžete najít samozřejmě více. Takže tohle jenom pro zajímavost. Tak to tedy vypadá práce s těmi tituly, které máte k dispozici. Tady jinak upozorním, pokud byste se k nějakému obsahu nemohli dostat, tak tady se podívejte do té nabídky Filter by Availability, zde máte zaškrtnutou nabídku My Subscription. Pokud byste měli All Journals, Ovid Journals, tak je možné, že k plným textem některých titulů se nedostanete. Co se týká vyhledávání v tom prostředí Ovid, to je poměrně jednoduché. Můžete tady přímo zadat termín, který vás bude zajímat, a potom už získáte výsledky vyhledávání, které jsou vlastně obdobné tomu, co jsme viděli na úrovni toho časopisu. Tak vidíte, tady už se mi začal otevírat plný text. Jinak pokud se vrátím na ty výsledky, tak tady ještě vidím vlastně po té pravé straně všechny termíny, které byly využity pro to vyhledávání. Mám tady možnost nějakého dalšího členění a podobně. To už dneska zmiňovat nebudu, protože nás trochu tlačí čas. A já bych vám chtěl ještě v rychlosti ukázat ten poslední zdroj, to znamená ty knížky a časopisy od vydavatelství Karger. Univerzita Palackého konkrétně má k dispozici jenom tu kolekci knižní, čili já vám ukážu primárně tu knižní kolekci, nicméně ukážu vám potom i nějaké plné texty z časopisu, protože řada těch titulů je k dispozici nebo poskytuje obsah i formou open accessu, takže můžete využít i tuto nabídku. Cargill má více než stoletou tradici, zpřístupně opravdu prestižní tituly. Co se týká elektronických knížek, tak k dispozici je asi 900 titulů monografií a seriálových publikací Cargill s retrospektivou od roku 1997. A pokud by vás zajímal starší obsah, tak můžete vlastně využít ještě dalšího archivní kolekce, kde potom jsou k dispozici i tituly někdy od roku 1890. Co se týká samotného obsahu těch knížek, které jsou zpřístupňovány, pro všechny jsou k dispozici markovské záznamy, všechny tituly nejsou nijak ovlivněny DRM, to znamená, nejsou tam nějaká omezení z hlediska ochranného mechanismu, který by vám zabraňoval ty publikace sdílet s uživateli nebo s nimi pohodlně pracovat. Tady jsem se tedy zobrazil jeden z těch titulů. Vidím tady informaci o tom, že mám přístup, takže když si vyberu ten samotný titul, tak se dostanu už na tu domovskou stránku toho titulu. Vidím tady nějaké základní informace o tom daném titulu. Vidím tady ten samotný obsah toho titulu. Mám tady k dispozici možnost stažení toho titulu ve formátu EPUB a potom už můžu s tím samotným titulem samozřejmě pracovat. Takže když já si tady zobrazím třeba tuhle tu kapitolu,
Můžu si ji stáhnout ve formátu PDF, to znamená tak, jak znáte i z dalších zdrojů. Můžu si to uložit, vytisknout a tak podobně. Mám tady potom možnost si ještě ten samotnou kapitolu, ještě si u ní zobrazit třeba abstrakt, kde shrnuto je to nejdůležitější, o čem ten článek pojednává. Najdu tady odkazy na použitou literaturu, najdu tady nějaké doplňující materiály a podobně. Ještě bych u těch titulů zmínil zase nabídku Article Tools, kde zase máte možnost zažádat o svolení k zobrazení toho daného obsahu. Získáte tady informaci o tom, pod jakým číslem je daný záznam evidován v databázi PubMed. Můžu si tady stáhnout citace k tomu danému článku. Můžu si ji přidat do svého osobního účtu zase ten článek a dále se k němu vrátit. Takže tohle to je určitě dobré zmínit. Tak tady jsem zase vrátil na úroveň té knížky. Tady bych si mohl zjistit další informace, pokud bych třeba tu danou knížku neměl k dispozici v rámci přístupu, ale chtěl si ji pořídit individuálně, tak tady najdete tyto informace. Co se týká časopisecké kolekce, tak tam je ta situace podobná. Tady, když si kliknu na journals, tak se mi zase zobrazí veškerý dostupný obsah. Tady u té časopisecké kolekce je k dispozici asi 80 titulů od vydavatelství Karger s retrospektivou od roku 1998. Po přeplatném vám vznikají archivní práva asi na 5 let s možností další obnovy. Tady tedy vidíte ten samotný výpis, máte tady možnost si zobrazit ty open accessové tituly, můžete si ten samotný výpis omezit jenom třeba na tituly, ke kterým máte přístup, na tituly open accessové, můžu si tady vybrat oblast, která mě bude zajímat, já jsem tady vybral třeba Dental Medicine, ve které vím, že je dostupný časopis Caries Research, což je jeden z nejvýznamnějších titulů. Když si na něj kliknu, vidíte, že má impact faktor asi 4, má tady citační skóre uvedený a s tím titulem potom můžu dále pracovat. Vidíte, že je tady k dispozici i nějaká výzva Call for Papers, kde se vlastně instituce můžou podílet na obsahu nějakého připravovaného tématu. A potom už tady vidím samotný texty, které jsou v rámci toho časopisu dostupné. Aktuální čísla, můžu procházet celý archiv. Mám tady možnost i si zobrazit online first articles, to znamená články, které už byly přijaté, lze na ně odkazovat, ale ještě nevyšly vlastně v té tištěné podobě nebo v oficiální podobě. Takže tady si je můžete zobrazit v předstihu. Tady po té pravé straně zase mám k dispozici nějakou pomůcku. Tady jsem zmiňoval už ty informace o impact faktoru a citačním skóre. Tady vidím třeba přehled 10 nejčtenějších článků za únor. Takže když si podíváme na nějaký z těch článků, jenom jakým způsobem jsou tam zpřístupňovány, tak tady vidím zase informace o autorech s možností zobrazení další článku od toho daného autora a potom už tady mám zase k dispozici zobrazení abstraktu, plného textu a případně nějakých dalších zdrojů. Tím článkem zase můžu procházet po jednotlivých částech, pokud jsou k dispozici nějaké obrázky, tak si je můžu zase zobrazit a dále s nimi pracovat.
Tak, článek si samozřejmě můžu stáhnout i jako PDF-ko a dále s tím pracovat. Tady zase vidíte informace o PubMed ID, vidím tady i, kolikrát byl ten daný článek citován v rámci Web of Science, můžu si je přidat do toho osobního účtu a podobně. Tak, tohle je asi tak nejdůležitější, co jsem chtěl u těch Cargo zdrojů zmínit. Ještě tady zmíním dvě věci. Vydavatelství Cargo připravuje řadu různých seminářů, kde se probírají jednotlivé témata, která můžou uživatelé využít, takže dobrý i tohle to sledovat. Tady jsou nějaké informace o těch jednotlivých kolekcích, knižních, časopiseckých. A můžete využít i té nabídky Subject Guide, kde si vlastně vyberete to, co vás konkrétně zajímá. Třeba mě by zajímal kardiovaskulární systém. A potom tady vidím nejčtenější články, mám tady možnost nějakého dalšího zpřesnění a podobně. Můžu tady najít nějaké užitečné kontakty a podobně. Takže zase dobrá cesta, jak se k těm výsledkům dostat.